Mm-hmm. It's heavy, but that's not a problem. Ez a záběr, tak jestli jde do dálky, jak to, kam až to bere. No to bere, to bere. No dálku, no, to bude nějak sledat do místnosti, to bude že nějaký... No, ne, to dálky. Právě si navadí, ne, to teď uděláte. To vám ukážeme. Hlavně, stažení je strašně jednoduchý. Obsluha a všechno mnohem jednodušší než tohleto. No, tak tenkrát zase nic jiného nebylo. Tohleto